Já jsem jako malá holka jsem si toužebně přála, abych byla na světě sama. Jen úplně sama, aby nikdo vedle mě nebyl, abych si mohla dělat, co chci. To se pamatuju. To byl můj sen. No a musím se to naučit žít jako s těma letama a hrát bych chtěla pořád. No to jde, už jsem to zkoušela. Sama samočička, jako holubička, černá kotuha, na papíři šmuha. Komu to máme vlastně říct, když tady ne? No i to tak je. Komu to máme vlastně říct? On tady není. Komu to máme vlastně říct, když tady není? Ježišmarja, vždyť jsi přece režisér, ne? Jestli jsi z toho nevšim, tak se těším, zítra hezky se vyspí a zítra, jo? Nazdar, nazdar. Mama jedna. Je to rarita. Jsem jediná v Evropě v těch letech, která hraje. No nemůžeš, Krista Pána. Ale je to dobrý, když sám víš. Tak to nebudu moc dělat nakonec. Vůbec nikdo za mnou nechodí. Mě to jedno, asi teda. To ještě chvilku budu nebo nebudu. Pane Bože, bus. Všichni lidi poznají jednou to zoufalství takové, tu beznadě. No já ti to říkám proto, protože já vím, že s tím nemůžeš nic dělat, ale někomu to říct musím.